Interdomino uvádí. Babysitters. Vytaženo z moře mrtvé tělo mladého surfaře. Další oběť nezákonného vylévání toxického odpadu do kanalizačního systému Los Angeles. Hygienická stanice nechala podél pláží vyvěsit plakáty, na kterých upozorňuje veřejnost, že nemá vstupovat do vody, dokud nebude zložit s toxickým odpadem dopaden. A já tu mám seznam uzavřených pláží. Pláž Venice, Santa Monica a pláž Zuma. Odnést! Vždyť tohle máš velice ráda. No, nemám tak na to teď to vůbec. No tak fajn, zkusíme krevety, myslím, že ty tady dělají dobře. Ale víš přece, že po krevetách mi otékají prsty. Vítejte ve Villa Katamari, přejete si objednat? Nějak se nemohu rozhodnout. Drhá, tak si dej nějaký dobrý salát. Nemohu se dnes ráda rozhodnout. No v tom případě si dej přinést. Říkám jasně, že se nemohu rozhodnout. Ještě se budeme chvíli rozmýšlet. Ještě se podívám. Tak si dáme něco jednoduchého, možná minestrone. Vítejte ve Villa Katamari, přejete si objednat, prosím? Říkal jsem, že potřebujeme ještě chvíli na rozmyšlenou. Ha! To je obtěžování. Opravdu takovou drzost jsem ještě neviděl. Tak už jste si něco vybrali? Až si budeme chtít objednat, tak vám určitě... Hele, brácho, pětka si chce objednat. Díky, brácho, promiňte. Odnést! Odnést! Fajn, fajn, jen pěkně v klidu. Sakra! To mi tu je, přeju hodně štěstí. Odnést! Jaké jsou lazáně? To nevím, ale tamhle tomu chutnají. Jenže bych řekl, že tak týden pořádně nejedl. Odnes! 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 Tak co byste nám prosím doporučil? Osobně bych vám určitě doporučil čínskou restauraci, tak dvě ulice od... Hele, idiote, když zavolám odnes, tak si přijdeš to jít odnes! Podívej, co jsi udělal! Ty tak, kam jsi se ztratil, hajzle, co? Když zavolám odnes, tak to odneseš. Když zavolám odnes, tak to odneseš. Odneseš, odneseš. Slyšel jsi mě? Když zavolám odnes, odneseš to. Ahoj, Franku. Co je s mým řidičem? Poslal jsem ho domů. Bolelo ho v krku.
Jdeš, Franku? Víš, chci to zastavit. Jestli mi chceš kázat o životním prostředí, tak to už jsem slyšel. A jestli tě zase trápí svědomí, tak se vrať domů a recykluj sklo a papír. Sakra, Strem, vždy to zabíjí lidi. A používáte k tomu moje náklaďáky. A za to jsme s tebe udělali bohatého muže. Tak co se děje? Začíná mě už bolet za krkem z toho, jak se dívám stranou. Tak jo, ty chudinko. Kolik mě tedy bude stát tvoje masáž krku? Kašlu na peníze, chci s tím skončit. Jak se mají tvoji synovci, Franku? Musí to pro ně být těžké. Rodiče jim musou při tak hrozné nehodě. Taková tragédie. Ještě, že mají starého dobrého strýčka Franka. Takže kdyby se náhodou stalo něco tobě, můžeš být v klidu. Já se o tvoje kluky postarám. To ti slibuju. Leone! Leone, podívej se na ty jejich krky. Už to zase začíná. Jejich krky jsou v poměru jejich tělu dost divné. Vždyť je to pravda. Opravdu máte větší krky, než máte hlavy. Mami, to bude proto, že na hlavě nejsou svaly, co by se dali posilovat. Ano, a co třeba vaše mozky? Mami, mozek přece není žádný sval, to je orgán. A to je taky dobře, jinak bychom měli tak velký hlavy, že bychom přepadali dopředu. Kdo by to byl řekl, že z takových pěkných děťátek vyrostou takový obři? Ano, jsou úplně stejní a přitom naprosto jiní. To jsem přece říkala vždycky. David pořád něco vyráběl a Pítr zase pořád všechno ničil. O čem to mluvíte? Pítre! To nic, neboj se, mámo, koupím ti novou. Pítre, ty jsi byl vždycky tak okouzlující. Proč byl vždycky okouzlující on? Protože ty, můj zlatý chlapečku, ty ses vždycky víc vztekal. To teda ne! Jako jeden člověk ve dvou tělech. Ano, Pítr je mozek a David je zase srdce. Jak to, že jste nešli do práce? Skončili jsme. Nehodili nás. Jo, ale stejně jsme tam chtěli skončit. Ani se vám moc nedivím, jídlo tam chutná, jak kdyby ho vařili na záchodě. Poslyš, Davide, ty jsi přece skvělý kuchař. Měli byste si asi otevřít svou vlastní restauraci. Teda, mami, no to je skvělý nápad. Jo, a kde na to asi tak vezmem peníze? No kde asi? No přece v bance. Ty chceš, abychom vyloupili banku? Ne, můžete zajít do banky a vzít si na to od nich půjčku. Davide, ty budeš stále vařit. Pítre, ty využiješ svého velikého šarmu a s úsměvem budeš všechny obsluhovat. To je bezvadný. Rád bych provolal psí pitek na restauraci bratrů Pavlů. Na restauraci bratrů Pavlů. Rodina přepravního magnáta zabita při nehodě. Dobře, můžeme si promluvit. Ne, tady ne. Někde na veřejnosti. Potkáme se zítra v poledne v parku Griffith. Co přesně ty peníze vlastně potřebujete?
Chceme si otevřít restauraci. A co nám můžete poskytnout jako záruku? Ukaž mu to. Takže máme tu lasagne v čerstvé omáčce pesto. Skvělé těstoviny bultaj se sušenými rajčaty a bazalkou. Máme ravioli plněné mozzarellou s omáčkou, lilek na parmezánu a jako zákusek máme tvarohový koláč. Bývá nadýchanější, ale zůstal na dně tašky. Jenže záruka se říká něčemu, čím chcete ručit za půjčku, jako třeba kapitál. Kapitál? To jako peníze? Ano. Kdybychom měli peníze, nežádali bychom o půjčku. No a co třeba zástava? Vlastníte dům? Akcie? Cenné papíry? Co třeba auto? Já! Ale ještě to splácíme. Aha, už vám rozumím, takže vy nás vlastně žádáte o půjčku bez záruky. Přesně. Takové my zde neposkytujeme, takže si zbalte ty těstoviny a běžte. Ale vždyť se ještě ani neochutnal. Jo, zkuste to, budou vám chutnat. Ne, já to nechci ochutnat. No, tak pěkně otevřít. Ne. Jede vláček do tunelu. No tak za maminku, nebo za tatínka. No tak pane bankéři, vláček pěkně do tunelu. Davide, přijde no tak pane bankéři, otevřít, co? Popejte. No tak, nechutná. No. To je... Smůla, brácho, fakt smůla. To jo, jak se má člověk postavit na vlastní nohy? Nedaj ti půjčku, dokud nemáš peníze. To přece nedává žádný smysl. Není divu, že banky potom krachujou. Jen si dejte. Tímhle jsme asi skončili. Nejlepší lasáně, co jsem kdy měla. Děkujeme vám. Vy dva byste si měli otevřít svoji restauraci. Asi budete muset zaplatit pokuty. Vzdát se všech zisků z nezákonných aktivit. Možná jít na chvíli do vězení. Ale nakonec budete moc rád, že jste zavolal na policii, Franku. Opravdu. Jestli se soudu vůbec dožiju. Bez problému, Franku. O vaši bezpečnost se postará program na ochranu svědků. Fajn, a co moji synovci? Bude se o ně muset postarat sociální služba. Určitě umístí do dobrého domova s poručníky. Ne, ani náhodou, tohle já nepřipustím. Tohle jim určitě neudám. Dobře, klid, jen klid. Tak pro ně najmeme strážce, co si jen budete přát, Franku. Chceme s vámi spolupracovat. Dokud nebude strem usvědčen a bezpečně zamřížený. A co bude, až se dostane ven? No, toho bych se moc nebál, pane Hildurste. Pokud je jen polovina z těchto věcí pravda, nebude mít strem právo na předčasné propuštění, tak 2000 let. Vrať mi ten míč, hlupáku! Mami! Ty to s dětma moc umíš. Víš to vůbec? Opravdu se nemáte čeho bát. Jsme vláda Spojených států. Tohle totiž děláme pořád. Chci, abyste se se mnou cítil v naprostém bezpečí, Franku. Oh, my God.
musíme zmizet! Ahoj, jak je, kluci? Fajn, ahoj. Nepřestávají nám tu zvonit telefony. V novinách otiskli vaší fotku. Máte na sobě trička z naší posilovny. Všichni chtějí cvičit, aby z nich byli taky hrdinové. Abych vám ukázala, jak si toho vážím, dám vám oběma permanentku na 2 měsíce zadarmo. Už mi dlužíte jenom za 4 měsíce. Tak fajn, no. Díky, že jsi nám to řekla. Mám hluboký hlas jako ona. Ahoj, Junior. Ještě bereš ty růstový hormony. Proč? Promiňte, nevíte, jestli... Jasně, jo, vrátili se, jsou tam veře. David a Peter Falconovi? Jo, a kdo jste? No, já se jmenuji Tomas Sadžvík. Fajn. Tak hele, Tomasi, aby si v posteli užil, stejně jako si užiješ tady. Peter Falcon, na, tady to je. Promiňte. Ne, nechtěl jsem váš autogram. Počkejte, pánové, vy to nechápete. Víte, já zastupuji pana Franka Hilhursta. Toho speditéra? Ano, já zastupuji toho speditéra. Během toho zmatku byl zrovna v parku. Dělal v tom parku zmatky? Myslíte turvačku, že jo? Přesně tak. Myslí turvačku. Aha, turvačku, jasně. No, víte, moc se mu líbilo, jak jste se tam zachovali a velice rád by vás pozval k sobě do domu. Chtěl by vám osobně poděkovat. Fajn, proč ne? Díky, Tomasi. Jo, díky, Tomasi. Mohu vám pomoci? Nemusíš hned tak ječet. Jedeme za panem Hilhurstem. Tady je přední vchod. Hele, prima Háro, kam chodíš, holiči? V pořádku, můžeš je pustit. V pořádku, jeďte dál. Mír v duši, brácho. Hele, koukni na tyhle vlasy. Hele,
A jak se vede, Tomasi? Jak kde život, brácho? Hele, docela pěkný bejvák, Tomasi. Kolik tu dáváš za nájem? Prosím, nedotýkat se, tohle je přes 200 let staré. S tolika penězma by si přece mohl dovolit koupit nový talíře. Tudy, prosím, pánové. David a Peter Falconovi. Aha. Jsem rád, že jste přišli. Jsem Frank Hillhurst. David. Peter. Aha. Prosím, posaďte se. A tohle je pan Bennett. Tomase, přinesl byste nám, prosím, čaj? Opravdu se mi líbilo, co jste udělali v tom parku. Mnoho lidí by v dnešní době cizímu člověku nepomohlo. Oběma se mám velice vděčný. Nemáte vůbec za co. Takže ti chlapi po vás šli, co? No, do toho vám opravdu nic není. Jak to, že není? Riskovali svůj život, takže mají právo o tom vědět. Víte, ti muži tam v parku byli najatí vrazi. Měli za úkol zabránit mi vypovídat před soudem proti šéfovi organizované skupiny zločinců. A kdybyste mi nepomohli, asi by uspěl. Opravdu jste si s nimi dobře poradili, kde jste se naučili takhle prát? V armádě? Ne, jako děti jsme byli tlustí. A tlustí děti se musí naučit prát nebo nebrečet bolesti. Tak jsme se to naučili. Oh, Davide, Peter, chtěl bych vám nabídnout práci. Musím zítra odjet z města k prvnímu přeličení u soudu. A byl bych rád, kdybyste tu zůstali a pohlídali mé synovce. Budu pryč jenom na týden a zaplatím vám $2,500 za den, každému. Dáte nám $5,000 na den za hlídání dětí? Na týden to je $35,000. Pane Hillhurste, tohle už jsme přece probírali. Moji lidé poskytnou vašim synovcům ochranu. Bennette, vaši lidé pro mě neudělali vůbec nic. A co umí těhle dva muži, jsem už viděl. Tak co mi na to? Berete mou nabídku? Bereme. O oba chlapce se starám jako o své děti od chvíle, kdy můj bratr a jeho žena před půl rokem zahynuli při autonehodě. Steven, ten je hodně stydlivý. Docela ho to sebralo, ale Bradley, ten je opravdu hyperaktivní. To něco uvidíte. Doufám, že to od něj nechytím. Musíte bratra omluvit, potřeboval by provětrat mozek. Nemohu se dočkat, až se s chlapci uvidíte. Myslím, že spolu budete dobře vycházet. Bradley? Stevene, mohli byste sem na chvíli jít? Jasně, jdeme. Ano, stříčku, Franku? Pojďte, nestejte se. Představím vás. Tohle je Bradley a tohle je Steven. Chlapci, tohle je Peter a David Falconovi. Na několik dní tu teď s vámi zůstanou. Čau, Wes. Jsme vaše chůvy, chlapci. Hillhurst odjíždí. Zítra ráno v 8 hodin. Bude bydlet v hotelu Chatsman v apartmá 1410 pod jménem Renswick. Výborně, možná bych měl zavolat na recepci a povědět jim, že se pan Renswick už brzy odhlásí. Bezpečnostní opatření byla navýšena. Hillhurst si také najal ty dva chlapy z parku. Budou hlídat jeho synovce. Jestli se Hillhurstovi nedostaneme dřív, než začne mluvit, tak víš, co máš dělat. Moji lidé budou hlídat dům a celý pozemek. Kvůli bezpečnosti bych vás rád požádal, abyste se zdržovali jenom v domě. Jinými slovy, nesmíte ven! Budu vám volat. Nastane-li nějaká zvláštní situace, Tomas ví, kde mě má hledat. Všechno ostatní vám samozřejmě zajistí personál. Vůbec se nemusíte bát, pane Hillhurste. Všechno bude v naprostý pohodě. Policie nám nebude vyklízet ulice celý den!
Dejte mi na ně pozor. Jsou jediná rodina, kterou mám. Můžete se spolehnout, pane Hilhurst. Dobře se o ně postaráme. Zbohem! Naschle! Naschle! Zbohem! Čau! Naschle! Papa! Uvidíme se! Užijte si výslechy, naschle! Jo! 35 tisíc dolarů, to jsou prachy! Jo, za týden to je víc, když jsme začali loňský rok. Dost na to, abychom si mohli otevřít restauraci a zaplatit všechny svoje. Máme pořádný štěstí. Díky, pane Komarie! Díky, pane Komarie. Tak, pane Falcone, co říkáte novému bejváku? No, pane Falcone, není to nic moc, ale postačí to. To bez pochyby. Jo, bez pochyby. Až po vás. Ne, až po vás. Kde pak trvám na to? No, tak dobrá, když trváte. Dave, dostal jsem to. Já taky. Hele, tak počka. Lolito, co kdyby ses vzala čistič a zašla ven? Snad se ti podaří dostat krev z té sochy na verandě. No skvěle, podívej se na to. Já ty kluky snad roztrhnu pejku. Klid, brácho, jsou to jenom malí děti. Tak klid. Spíš to jsou malí tyrani, hlavně ten hrozný Bradley. To je doslova ďábel, neotočila bych se k němu zády, kdyby byl se mnou v místnosti, jestli chápete, co tím myslím. Třeba nás dohonila naše špatná karma. Pamatuješ, co jsme vyváděli našim chůvám? To byla nevyslovitelná muka. Asi budeme mít pěkný problémy. Nezapomeň, že ty děti jsou sirotci. Bojí se, protože si myslí, že kdyby někoho měli zas rádi, tak je opustí stejně jako jejich rodiče. No tak to jsou mi teda pěkný žvásty. No vážně, jediné, jak si je můžeme získat, je ukázat jim, že nám můžou věřit. Jo, a jak to chceš udělat? Vzpomínáš, co nám vždycky říkala máma? Cesta do chlapova žaludku vede přes jeho pusu. A teď dávejte pozor. Moje tajná ingredience do boloňské omáčky je trocha limonády doktora Pepra. Tak, Penny, ochutnejte. To je delikatesa, Davide. No, samozřejmě. Ale obávám se, že jste celé odpoledne jen promarnil. Jediné, co tyhle děti totiž jedí, je arašídové máslo a šunka. No, není divu, že jsou tak divocí. Vždyť umírají hladem. Tomasi, proč tady stojíte takhle za dveřmi? To nic, Tome, nechte to. Zajděte pro děti a přiveďte je ke stolu. Tak fajn. Vítejte v restauraci bratrů Falconů. Prosím, tady máš. A je toho spousta na přidání. Bradley, předneseš modlitbu? Fajn. Steve, co třeba ty? Taky řeknu já. Požehnej jídlo na našem talíři. Toť vše. Už se nemůžu dočkat. Amen. Amen. No.
Tak co je, proč vy dva nejíte? My tohle nechceme, že ne? My chceme arašidový máslo a šunku. Tohle je lepší, zkuste to. Neskusíme. Zkuste to, je to skvělý, bude vám to chutnat. Ne. Málem jsem u toho vypustil duši, stál jsem celý odpoledne nad sporákem. Asi si to nepochopil, ty Bčko svalu. Ne. Jste omluveni od stolu, běžte. Davide. No tak, Davide, polož tu kedličku. Dobře, hodnej kluk. A teď myslí na něco veselého. Ne, bez problému. Já to uklidím. Velký tvrdák. Uvidíme. Prašk mě. Hej, no tak. Prašk mě, ty siláku. Tak dělej, uvidíme, jak moc si tvrdej. Tomuhle říkáš rád. Ten Chuck Norris je fakt skvělý herec. Zlato, nevíš, kde jsou děti? To nevím, asi budou nahoře trhat hlavy panenkám. Jsou tam nějak potichu? Jo, až moc potichu. Pane Bože. Myslím, že mi bude zle. To bude asi tou večeří. Co to s váma sakra je? Proč nám tohle děláte? Mohla nás z vás klepnout Pepka nebo něco jiného? Jo, to nebylo vtipný. Tak to teda bylo, vy dva jste se měli vidět. Já ti ukážu, co je vtip. No tak Davide, byl to jenom vtip, no. Já je zabiju. Zabiju je. Tak jdeme pryč, pojď. Uškrtím je holýma rukama. Davide, jestli ty děti zabiješ, jejich strejda nám nic nezaplatí, slyšíš mě, chápeš to? Ti dva jsou vážně hrozní hlupáci. Mohla nás z vás klepnout Pepka. To já. Co vlastně jsou zač? To nevím. Asi budou výsledek nějakého pokusu s klonováním. A ten pokus se nepovedl. Počkej, až uvidí, co jsme na ně přichystali na zítřek. Já ti nevím, brade. Měli bychom jim dát pokoj. Ne, jednáme bez milosti. Strejda, Frank má ty dva celkem rád. Docela určitě se bude zlobit. A co je nám do strejdy Franka? Tomu na nás nezáleží. Nikomu na nás nezáleží. Jsme jediní, na koho se můžeme spolehnout. Hlavně musíme zůstat spolu. Je to tak? Je to tak? Mhm. Bez milosti. Bez milosti. Tady je Lů 1, kontrola pozic. 24 hodin. Veranda čistá. Bazén čisto. Balkon čisto. Garáž čisto. Thank you.
Potřebujete něco? Já jen... kontroloval jsem chlapce. Ti jsou v pořádku. Ano. Ano. Je, no tak... tak dobrou noc. Dobrou noc. Dobrou. Snídaně, nejdůležitější jídlo celého dne, tedy kromě oběda a večeře. Tady máš steak s vejci. Petře, řekneš modlitbu? Modlitba. Jdeme jíst. Tohle jíst nebudeme. Říkal jsi něco? Povídám, že tohle my jíst nebudeme. Takže můžete jít od stolu. Neboj se, já to uklidím, ano? Jo. David a Petře? Je, ahoj. Davide, podívej. Konečně se mi povedlo vyprat tu krev z košile. Díky, Lolito. A Petře? Petře, koukej. A tobě jsem zašila tu hroznou díru. Muchas gracias. Není zač. Co kdybys... zkusíš si je? Pomoc, rychle, Steve spadnul do bazénu. No a? Neumí plavat. Bradley, ne. Ne. Pane Hilhurste, dovolil jsem si pozvat pár lidí, kteří si chtějí poslechnout vaši výpověď. Tohle je William Kelsey ze státního úřadu, Jack Carmichael z FBI, Lawrence Schmidt ze CIA, Jim Rodriguez z DA, Roy Hartley z FTF a Phyllis Hectorová z EPA. Chceme si na pana Strema všichni došlápnout, že ano? Jacku, neho přísahat. Přísaháte, že budete mluvit pravdu, k tomu vám dopomáhají Bůh? Ano. Můžeme. Dobře. Začneme od začátku. Jak jste Levana Strema poznal?
No, cena za ropu šla prudce nahoru. Speditérské služby měly problémy. A můj podnik šel ke dnu. Streme mi nabídl přijatelné řešení. Ještě nikdy jsem tolik peněz neviděl. Za první měsíce jsme inkasovali něco přes 15 milionů dolarů. Takže jste prodal duši ďáblu? Neprodali, Jacku, jinak by přece nebyl tady. Jen jí pronajal. Je to tak, Franku? Ještě kávu? Rezidence Hilhurstových. Tomase, to jsem já. Jsou děti v pořádku? Pane Hilhurste, jsem tak rád, že voláte. Pane Hilhurste, nemáte tušení, co všechno se tady děje. Hele, to je pan Hilhurst, chci s ním mluvit. Tomasi, uklidněte se, telefonuju. Ahoj, pane, a tady Peter, co je rychle jak vítr. Jak se vede? Ach, Peter, jsou chlapci v pořádku. Jasně, kluci jsou v úplném pořádku. Hej, kluci, řekněte ahoj strejdovi Frankovi. Vím jistě, že s váma chtějí mluvit, ale zrovna teď nemůžou k telefonu. Poslyšte, pane H, na domácí frontě je všechno pod kontrolou, takže si to klidně užívejte, ano? Tak fajn, mír. No, tak co s nima budeme dělat? Nevím, můžeme je pohřbít vzadu na zahradě, než se jim strejda vrátí. Jenže je to tady tak veliký, že bychom taky mohli zapomenout, kde jsme je to vlastně zakopali. Co se tady pro boha děje? Kdo vy jste? Já jsem učitelka chlapců. A kdo jste vy? My jsme noví chůvy. A to se takhle staráte o děti? Klidně je svážete k židli. Ale my si jenom hrajeme. Slečno Newmanová, oni nás chtěli zabít. Jo, chtěli nás Nechtěli, zabít. To oni nás chtěli zabít. Jo. Vy dva byste se měli pořádně stydět. Takhle strašit ubohé děti. Co si to dovolujete? Takže, probereme si minulý čas. Pravidelná slovesa. Všechno na T. Stevene, dávej pozor. Takže, kdo mi řekne, jaká je obvyklá koncovka u sloves? Tohle já vím, tohle vím. Ano? Přítomný čas končí na té. Přesně tak. Fajn, bezva, takže chci slovesa zatisit. Já chci taky hádat. Hele, nechte mě taky jednou hádat, prosím, prosím. Dobře, dobře. Co je to například infinitiv? No, že třeba dojde papír na záchodě. Bože. Zrovna když je to potřeba, tak nás nikdo nepřepadne. Hlava žraloka byla nad vodou a jeho tělo se pomalu vynořovalo. Starý muž slyšel jasně, jak praská kůže a kosti velké ryby, když zasáhl hlavu žraloka prudkou ranou. Bylo to přesně na to místo, kde byl umístěn jeho mozek. A starý muž se trefil. Byl to hrozivý pohled. Udeřil žraloka svýma zakrvácenýma rukama. Myslím, že to by z Hemingway stačilo.
Pro dnešek končíme. Tady to máš. Tu máš. O co tady jde? Cože? No, kde máme jídlo? No, když nikdy nic nejíte, tak nás napadlo, že asi nemáte hlad. Uvařili jsme toho míň. Hele, Davide, přestaň ty chlapce dráždit. Chcete něco k jídlu? V kuchyni jsou další špagety a jsou dobré. My žádné špagety nechceme. Chceme arašidový máslo a šunku. Opravdu? Tak to je smůla. Protože vy dva nedostanete nic, kromě špaget. Chceš se vsadit? Jdeme, Stevene. Možná ještě posolit. Ohni mi z cesty. Hra už skončila. Ne, neskončila. Končila. Na čase je koupání. Ale my se teď nechceme koupat. Nech toho, Brede, o nic nejde. Ne, tak to teda jde. Nechceme se koupat a vy nás k tomu nespíte žádným způsobem nutit. Chceš se vsadit? Tak jelej, hoď to tam, pospíš si rychle. Ne. Ty zatracení borani, tohle jim teda neprojde. Nech už to, jsou moc velcí. Nemůžeme vyhrát. Ale můžeme, vypadneme odsud. Ty chceš utéct? Přesně tak, nikdo nás tu nebude do ničeho nutit. Nemůžeme přece utéct, co by řekl strejda Frank. Tak hele, ty to nechápeš. Ten nás přece nechce, nechal nás tu. Stejně jako máma s tátou. Takže já odsud mizím. Půjdeš se mnou nebo zůstaneš? Spíš pekelní anděl. Už. Tomasi, promiňte, chodíte tak potichu, že vám budu muset kolem krku přivázat rolničku jako naší kočce. Plyn, brzda.
Plyn. Brzda. Plyn. Brzda. Plyn. Brzda. Povídám, brzda. Tak už se rozhodni. Plyn. Pomalu. Co tu vyvádíte? Tak hele, kluci, je nám fuk, že chcete utíct pryč. Vy asi nevíte, že strejdu Franka by to dostranilo. Má vás oba totiž hodně rád. Ne, to nemá. Tak to teda má. Vy to nevíte, ale já jsem mu to viděl na očích. Má vás oba dva rád tolik, že když odjížděl pryč, tak málem brečel. Vážně? Jo, vážně. Kdyby vás neměla rád, tak proč by nás najímala, abychom vás chránili? No jo, přesně tak. Jdeme pryč, Steve. Tak dělej, Steve. Ne, už mě nebaví tě poslouchat. Co máš za problém? Tebe, protože jsi nás oba málem zabil. Ne, to oni nás málem zabili. To není vůbec pravda. Byl to tvůj hloupej nápad, kvůli kterému jsme teď tady. Pořád mi jenom poručíš a říkáš, co mám dělat. Nesnáším arašidové máslo se šunkou. Přestaň tady fňukat jako mimino. A ty mi přestaň povídat, co mám dělat. Už mě nebaví, jak se mnou pořád máváš. Opravdu? A co s tím teď asi uděláš? Myslíš, že je máme zarazit? Ne, ať si to mezi sebou vyříděj. Zájmena. Kdo? Komu? Který? Čí? A bože, co se vám stalo? Upadli jsme. Řeknete mi vy dva, co se jim stalo? Nevíme, slečno Newmanová. Tady. Napsal jsem slov o Hemingwayovi kvůli jedničce. Děkuji, Davide. Není za co. Nevyrušuj. Slečno Newmanová, mám otázku. Ano, Petre? Nevídeme si. Tak počkat, já se jí ptal první. Ale neptal. To teda ptal. To teda neptal. To teda ptal, slečno Newmanová, přečtěte si to. Velmi hezká knížka, Stařec a moře je o starém muži a o moři. Ne, ne, až ten konec. PS. Můžu vás někam pozvat? To není fér, tohle si obsal z encyklopedie. Co tím chceš naznačit? Podváděl jsi. Nepodváděl. Podváděl. To teda ne. To teda jo. To teda to ne. To teda jo. Nechte toho! Petre, Davide, neberte se! Udělejte s nimi něco. Myslím, že bychom je radši měli nechat, ať si to vyřeší. Pardon, Tomasi. Do kuchyně ne, tam se mi prát nebudete. Rybačky jsou moc prýmo.
Nechte toho, dost! Tady dost! Slyšíte, dost! Víte co? Tak já si vyjdu s vámi oběma. To musíme jít taky. Jen pojďte, určitě si to s náma užijete. Počkejte přece, kam s nima chcete jít? Jdeme na rande. Co, s dětmi? Ne, se slečnou Newmanovou, tak dělejte, jdeme. Ale vždyť nemáte vůbec vycházet z domu. Tomasi, vy jste ale sluha, dejte pokoj. Halo, Ostraha? Ostraha! Výtah, jede nahoru. Páni, to jejich auto bude asi taky brát steroidy. Co se děje? Jsi ještě nikdy neviděl pořádný fáro? Tak fajn lidi, pořádně utáhnout pásy. Kromě tebe, Brede. Ty se nemusíš zapínat vůbec. Je, už zase ti důležití, chlapíci. Je mi líto. Nyní nemůžete odjet z pozemku pryč. Z rozkazu vlády. No, tak co vy na to, kluci? Jedeme! A sakra! Promiňte, ale my spěcháme. Snad není pravda. Ještě nikdy jsem je neviděla takhle unavené. 3 hodiny jízdy na horské dráze má určité výhody. Myslím, že to jen hrajou. Hej, Brede. Doufám, že máš povolení prodávat párky, protože máš rozepnutý kalhoty. No páni fakticky usnuli. Jste neuvěřitelní. Já už je viděla, jak se na sebe dívají a bez jediného slova si dokáží popovídat. Nám se zase občas zdají stejné sny. Víte, moc vám to závidím. Jste tak zvláštní. Narodili jste se s nejlepším kamarádem. Já jsem vždycky chtěla mít sestru dvojče. Moc jsme si to užili, slečno Newmanová. Ano, bylo to opravdu pěkné. Když zrovna teď nejsme ve škole, tak mi můžete klidně říkat Judy. Tak jo, Judy teda. Fajn, Judy. Takže, dobrou noc. Otoč se. Takhle.
Páni, deja vu. Vůbec jsme se k Hillhurstovi nedostali, je tam moc poldů. Hlídají ho na každém kroku. A proto je důležité mít vždycky plán B. Rezidence Hillhurstových? Ano. Kdy? Ano, rozumím tomu. Postarám se o to. Co? Že vy dva teď sníte pořádnou snídaní, ať se vám to líbí, nebo ne? Hele, není to tak špatný. Děkuju, Steve. Jsem Brad, tohle je Steve. No, když přestaneš tak hrozně vyvádět, nejste skoro k rozeznání. Proč se vlastně oblíkáte pořád stejně? Co se ti nelíbí na našem oblečení? Hele, nemyslím to vůbec špatně, ale prostě vypadáte jako páreček šprtů. Co myslíš ty, Dave? Myslím, že je teď čas na novej voz. Jedna, teď! Prima! Tada! Yeah.
Rezidence Hillhurstových. Ano, pane Hillhurste. Jsou asi někde venku. Moment, prosím, zajdu pro ně. Chlapci, telefon, volá váš strýc. Hej, Tomasi, sem se dívejte. Hej. Ahoj, jak se máte, chlapci? Docela si to užíváme. Moc si to užíváme. To je dobře. Víte, jen jsem vás chtěl pozdravit. Tak jo, ahoj. Wow! Strejdo, Franku? Ano. Tady je Brad. Moc se ti omlouvám, že jsem se choval jako hlupák. To přece vůbec nevadí, Brade. Strejdo, Franku, díky. Je všechno v pořádku? Ano, jen jsem trochu unavený, nic víc. Už jsme skoro hotovi. Mám jen pár otázek. Zdravím vás. Je všechno v pořádku? No jistě. Tak hezký den. Nebo ne? Brede, tak co bude s tím džusem? Brede! Tak Brede! Steve, jdi se podívat, kde se toulá bratr. A pospíš si. Poslední dobou je těžký sehnat dobrou obsluhu. Brede, co ti tak dlouho? Pomoc! Co pak toho ten kluk nikdy nenechá? Pomoc! Přestaňte plbnout a už konečně přineste ten džus! Pomoc, hodně nás tady nějací chlapy. Co to říkáš? To se vám jen něco zdálo. Pomoc, pomoc! Nechceš se vykoupat? Slyšíš? Pomoc! Kdo to tady tropí tolik povyku? Tak fajn, já ti ukážu lézt mi do kuchyně. Kdo si myslíš, že si klidně sem takhle trhnout? Tomáš, já ti ukážu ty nemravu jeden špinavej. Koukej, vypadnou. Slyšíš? Tak vypadni. Vypadni. Au, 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 au. Utíkej. Thank you.
pardon! Ještě jsem neskončila! Však já ti to pořádně vysvětlím a... Chtěl jsi se mnou něco začít? No tak jsi teda za tou pravou! Ne tak silně. Dejme! Tomuhle říkáš rána? Tohle je rána. Už toho mám právě dost, slyšíš? Ale nejvíc peněz, dokonce víc než drog, je z vypouštění. Zbavit se chemických odpadů legálně stojí spoustu peněz. Ale za dolary se naloží nákladní auto a odveze se to uprostřed noci. Ano? Pane bože. Franku, to jsou kluci. Ne. Ale dáme vám vědět, jak se něco dozvíme. Jo. Dobře. Dobrá zpráva. Dobře, jo. Penny bude v pořádku, ostatní jsou v pohodě.
Musíme zavolat policii, brácho. Ne, Hilhurst říkal, že nemáme nic dělat. Proč nám neřekne, kde s ním má rande? Je to past, brácho, určitě je zabijou. Dal bych všechno, jen abych věděl, kde jsou ti kluci. Pane bože, vy jste mě vyděsili. Vy nikam jdete? Ano, víte, po tom opravdu hrozném zážitku při únosu dětí a protože jsem utrpěl opravdu velký šok, zkrátka rozhodl jsem se, že bude pro ně nejlepší, když si budu hledat práci jinde. Jako když se loď potápí, co? Upozorňuji vás, že jsem ty chlapce měl opravdu velice rád a že mi budou chybět. To byste asi nerad zapomněl. Ano. Takže, s Bohem. Ukažte, pomůžu vám s tím. Vezmu si to sám. To jsou věci. Peníze pro rodinu? Nebo peníze za děti? Ti kluci byli moji kamarádi. A na kamarády si nikdo dovolovat nebude. Ne. Prosím, netuší, kde teď jsou, přísahám, říkám vám pravdu. Nejspíš na něm zkusíme detektor lži. Takže, řekněte, kde jsou kluci. To já nevím. Teď lže. Tak kde jsou? Já to nevím. Pořád nám lže. Takže poslední šance. Povíš nám už, kde ti kluci jsou? Povídám, že to nevím. Dobře, dej ve, zmáčkni to. Dobře, dobře, řeknu vám to, povím vám to. Přístav Long Beach bylo číslo 5. A nelžeš mi náhodou? Nepřísahám. Hilhursta má přijít přesně o půlnoci. Dobře, tak já ti věřím. Přístav Long Beach, Molo 5. Jsou ozbrojení a je jich mnohem víc, ale jinak jsme na tom dost dobře. Budem potřebovat někoho na pomoc. Co zavolat Alimi? A taky Tigry. Dostal jsi už někoho? No jo, jasně, to víš, že jo. Mlkněte už, tak léčíte celý hodiny. Povídám vám, že vás nikdo neuslyší. Jo, jasně, kromě vás. Pomoc! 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 Psst.
Dixi? Tamhle. Co, opravdu? No jo, jasně, ale v pohodě, jo. Poslyš, nechceš za 50 babek Prima Láce. Ty... Co se tady děje? Co? Dobrý, ne? Hej, Alimi. Ne, ty jsi fešák, já jsem chytrák. Já jsem chytrák a ty jsi... No tak fajn, budu chytrej a krásnej. Jo. Ještě kousek a zabiju je. Tak jo. Fajn, jenom klid. Odhoďte zbraně. Rychle. A kopněte je sem. Na tohle jsem se těšil celou noc. A já jsem se zase těšil celou noc na tohle. Teď já. Teď já. No, kde jste vzali všechna ta dvojčata? My nejsme dvojčata. My jsme si jen podobní. Jo, my jsme si dvojčata. Moc zajímavé. Moje muže jste porazili, ale mě ne. Je konec, hlupáku, prohrál jsi. Nikdy neprohrávám, já mám totiž vždycky plán B. Možná, že ji znám. I hned ji puste. Možná, ale až budu pryč z týhle loď. Už teď si chodící mrtvol. Oficiálně ano, protože jsem tady zemřel s vámi. Šťastnou cestu. Streme. Strejdo, Franku. Uhni mi z cesty, Franku. Ne. Tak fajn. Ať je po tvém. Ne. Přesně o půlnoci vybuchla. Kolik je hodin? Přesně na odchod. Rychle! Hej, čelejte!
Hele, koukej na to, co děláš, ano? Odnést. Koukej, kdo tu je. Ahoj, Pítre, jak se vede? Vzpomínáš na moje ženy, Letiša a Janet? Jasně, jak se máte? Fajn. Ahoj, tygři. Hele, co kdybyste s tímhle počkali až do auta? Penny! Ahoj, chlapáku. Promiňte, je tu obsluha. Ano. Tak fajn, fajn, nechte mě projít s dovolením. No páni, musím vám říct, že jsem na své děti velice hrdá. Já věděl, že to chlapci dokážou. Ale za hodně dlužíme panu Hillhurstovi. Poslyšte, Franku, jaké to je být jedním z chudých, ale poctivých lidí? Teď zrovna jsem docela bohatý, že kluci? Pojďte, pojďte všichni jíst. Jídlo, jídlo, do toho, jen jeste, jeste. Já, Judy, pamatuj, večer máme rande. A nezapomeň, že my máme rande zítra. Nezapomenu. Ale ještě nerozumím jedné věci. Vláda mi přece zmrazila všechny účty. Ten šek vám tedy nemohli proplatit. To mi chvíli povídejte. Tak kde jste vzali peníze na restauraci? Ano, kde? Půjčil nám je pan Tomas. Páni, to jste mu snad museli vrtat koleno. Skoro. V českém znění Pavel Vondra, Bohdan Tůma, David Štěpán, Jan Rimbala, Kateřina Halešová, Marcel Vašinka, Bohuslav Kalva, Zuzana Skalická, Radovan Vaculík, Jarmila Švehlová, Ludvík Král, Jaroslav Horák, Jiří Valšuba a další. Překlad Jana Beránková. Úprava Marcel Vašinka. Zvuk Tomáš Hensel. Režie českého znění Miroslav Walter. Vyrobilo Interdomino v roce 2007.
drug. Looked over to my brother, to the kid. Yo, what up? My name is Mr. Big on Two Big Hood. You have something to say? Oh.